Tak. Pan Odvárka je tady, tak to je dobře, podíváme se na novinky. Táhněte k sobě, děkujeme, taková malá slovní hříčka, ale v češtině půvabná teda. Táhněte k sobě. Tohleto čekání na jaro, proto mám teď ohromný pochopení. Tam je zajímavý, že ten, co má to auto takhle, a tenhle ho má úplně suchý. Tohle něco, takhle mám auto já vždycky. To je něco strašného. Tak, tohle se mi moc líbí. Nabízíme unikátní ubytování v renovované kaplice za 1000 korun na noc. To je kaplička k pronájmu, zákristy si můžete uvařit, na kůru si můžete udělat ložničku, všechno k bydlení. Pozor, neparkovat v kleci, to myslím, že je vůbec dost těžký parkovat v kleci. Tady to nedoporučuju. Hovězí kočky 9,90. Za babku. Tady, aby Ježíškovi nebyla zima, to se mi zdá taky ohromný. Opravy hlav, pondělí, čtvrtek, od 8 do 12. Zastavím se, děkujeme. Pindíka vám neukážu, řekl Babič. Děkujeme, taky jsme ani nechtěli. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.